Sakra, práce. Mě to mále srazilo, hej. Tak teď jsem to neblokuju. Sakra, já jsem píchla. Dá se to ještě uvíc píchlejma? Já udělám teďka náhlý obraz s píchlýma gumama. A jeď. Sakra, mě rostlo tu váhy. Jak mám ujet, sakra. Já mám píchlý a jako... To jsou guzice. Hej, Hannes, není tady nějaký pneu servis. Já jich zabrzdil jsem. Aha, sakra, už tady máme píchlý. Víš, pěklo, díky mě tlačí, že? Je ti jasný, že to dám na Facebook? Žiťáku, já tě zabiju, hej, prosím. Tak ne, no. Ale pak se mi to chci kouknout. Jo, prosím. To je zrovna... Ale na YouTube to dám. Jo, srak. Skyvo, to já mám problém, on to na mě zhodil. To je dobrý. Já bych si tam všichni blokli, kasa. Ty vole, ty mu jedeš. Sakra. Oni jdou po tobě? No málem. Jo, schovej se. Nemůže, to je těžko s píchlýma gumama. Můžete, to je nade mnou. Ne. Dobrý újezd. No sakra, Grinda, ne to